kostio věří, že na ramej smrad šel na Vyšehrad. Na Vyšehrad šel, klobásy našel, našel klobásy a hrajte na basy. Na basy hrajte, rum si kupujte, kupujte si rum a holka není kluk. Kluk není holka, ve mlejně je mouka, mouka ve mlejně a blechy v peřině blechy, kůž na měchy, měchy na kůže, fík není růže, růže není fík, tvaroh na pitlík, pitlík na tvaroh a vysel se za roh. Za roh se vysel, kvíčeli vyber, vyber kvíčeli a máš to v košili. V košili máš to, nůž není dláto, dláto není nůž a ty vole kuš. Thank you.